Současná doba možná není ideální pro cestování a cestovní ruch, ale možná může nahrávat do karet službám, které začínají a v cestovním ruchu chtějí dělat inovace. Právě tu zastupuje Pavlína Zichová a její MyStay. O tom se budeme bavit, také o postavení žen a slečen ve startupech a biznisu a také nám předá nějaké cenné rady do biznisu. Vážení diváci, dobrý den, vítejte u další z naší série rozhovorů, které vznikají ve spolupráci s Grow with Google. Pozvání, a je mi velkým potěšením vám říct, dnes přijala Pavlína Zichová, zakladatelka MyStay služby a zároveň spoluorganizátorka Women's Startup Competition. Pavlíno, ahoj. Ahoj, kvěl. Moc děkuji, že jsi přišla. Mě by zajímalo, začneme hnedka u MyStay, to je podle mě v tuhle chvíli velmi aktuální a zároveň super zajímavý. Na první pohled se může prostředí cestovního ruchu a hotelnictví zdát jako přesaturovaný, že už tam není vlastně co vymyslet. Kde ty jsi tam našla tu mezeru? Tak ta mezera zrovna v hotelnictví je poměrně velká, co se technologií týče. Mm-hmm. Já si myslím, že zrovna v rámci hospitality je velký prostor na inovace a na možnosti zlepšení. Hmm. A ty inovace se můžou týkat jak samotných procesů uvnitř hotelu, ať už mezi zaměstnanci, nebo naopak vůči hostům, to znamená hotel versus host. Takže... No, měla jsi nějakou osobní zkušenost třeba, nebo jak jsi k tomu přišla vůbec, že to bude zrovna hotelnictví? Tak já osobně jsem začala pracovat pro IT firmu mého kamaráda Radka Novotného a on vlastně se ten nápad přivezl z vlastní zkušenosti ze Srí Lanky, kdy byl ve čtyřhvězdičkovém hotelu s parádní recepcí, kde byla ale fronta, neměl správný kontakt s tou recepční, když přišel na recepci, byl mezi nimi taková jazyková bariéra a podobně. Hmm. Tím pádem se říkal, proč ten hotel nemá něco v mém telefonu, když aplikací a takovýchto podobných věcí už je v různých průmyslových částech, nebo v industries je hodně, tak proč ne tady? A tam vznikla ta myšlenka. Našli se tady první hotely, kterým se ten koncept a ta komunikace digitální mezi hotelem a hostem líbila, a který si vlastně to řešení objednali a tak vlastně celý ten nápad začal se rozvíjet dál. No většinou, co já mám třeba zkušenost online nějakého bookingu, tak to funguje tak, že sice si ho online udělám, ale pak stejně musím přijít na tu recepci a buď čekat ve frontě, anebo tam strávit třeba 5-10 minut stejně nějakým jako čekáním, vyřizováním a tak dále. V čem teda je služba MyStay nová? Co přináší vlastně novýho do tohohle vztahu jako hotel versus klient versus nějaký systém? Tak my propojíme hotely a hosty po rezervaci, to znamená kompletně se staráme o tu tvoji cestu a o ten zážitek. Hotel si kompletně veškeré procesy, které jsou vůči tobě, může právě zpracovat digitálně. Mm-hmm. Není to tak, že bychom chtěli úplně odstranit recepci, ale spíš ten zažitý koncept, který je teď v současné chvíli. Protože když si to vezmeš, sám si to řekl, 5-10 minut trávíš na recepci, ale ne s tím recepčním jako s osobou, ale papírováním. To znamená, to takový stroj, bohužel. A ty recepční jsou úplně úžasní lidi, kteří mají strašný potenciál se o tebe postarat. Takže my naopak chceme odstranit tu administrativu, nebo odstraňujeme už tu administrativu, ať už je to právě to papírování, které si můžeš udělat doma, můžeš si udělat velmi jednoduše, velmi rychle, zaplatit, dostat klíč. A na té recepci už se ale oni o tebe můžou postarat, jakoby pro tebe, jakou osobnost máš a co ty od toho hotelu očekáváš. To znamená, jestli jsi tam přijel s někým, nebo sám, na biznis, nebo na turism. Jestli máš radši wellness nebo restauraci. A tohle ty už všechno můžeš dopředu tomu hotelu sdělit, nebo naopak to se můžou oni dovědět o tebe na té recepci. Ale důležité, aby ten recepční měl na tebe čas. To znamená, ne 50 minut administrativou, ale třeba 2-3 minutky tím, co se tady v tom hotelu dá dělat. Takže to není tak, že by Pavlína měla prosperující službu a recepční neměli co jíst, ale vlastně se to hezky doplňuje. Ne. Tak, naopak uvolňujeme ruce recepčním. Okay. Mě by zajímalo, protože je to svým způsobem inovační koncept, ale v tomhle světě to bývá docela časté. Zajímalo by mě, jestli se nenašel někdo, kdo by chtěl ten váš nápad třeba vzít a trochu si ho přisvojit, skopírovat. Nestalo se vám to?
Tak ono těch služeb během těch let, co jsme tu na ten, od té myšlenky, co jsme měli až do teď, tak konkurence samozřejmě vznikla. Těch projektů po světě je několik, ale každý se ubírá trochu jiným směrem. Nemáme tam úplně jako jednotný překryv toho, co děláme. Tím, že vznikly ty projekty, tak jsme se trošku potvrdili koncept, že to není blbost to, co zrovna děláme my. A na druhou stranu je to něco, co vidíme, že my to vlastně dáváme dalším firmám, které už jsou v těch hotelech a my se k ním vlastně připojujeme. Takže jsou tam nějaký základní systémy, my jsme takový jejich widget nebo takový jako doplněk právě té jejich služby. Jasně, nějaký prostředník trochu vlastně nebo... Mezi tím hostem a hotelem, ano. Oni jsou skvělí na to, v tom hotelu interně a my naopak už máme vybroušený ty zkušenosti s tím hostem. Vás odborníci obecně majistej skloňují jako jednu z nejdisruptivnějších služeb obecně, ale teďka jsme právě v době disrupce, dá se říct, protože tu máme covid, pomalu jako největší narušení těch pravidel a systémů a zvyků v novodobých dějinách. Zajímalo by mě, jestli takováhle situace, když to řeknu, možná špatně hraje do karet v úvozovkách těm menším službám, který se dokážou přizpůsobit, adaptovat nebo dokážou v této komplikované situaci něco nového nabídnout. Máš pocit, že Majstej je v takovéhle pozici? Tak zrovna Majstej jako bezkontaktní recepce v těch administrativní části určitě v současné chvíli pomáhat může. A naopak my jsme přesvědčeni o tom, že pomáhá, protože po té první vlně si plno nových zařízení vlastně pořídilo Majstej. My jsme udělali takovou iniciativu právě pro české a slovenské hotelnictví, že jsme uvolnili ten náš systém úplně zdarma na 3 měsíce, což byl náš předpoklad toho největšího píku té koronakrize. A naopak jsme viděli, že naše hotely, které používaly bezkontaktní recepci a vlastně říkali to těm hostům ještě před jejich bookingem, tak měli naopak výborný čísla, že hosté se nebáli do těch jejich hotelů jezdit, protože netrávili tolik času na recepci, netrávili to v těch frontách a vlastně měli ten pocit toho bezpečí. A viděli jsme ty trendy i v Praze, že naše hotely, které používají Majstej, tak měly hrozně vysoké čísla obsazenosti, byť si Praha hodně v létě stěžovala, že ti hosté nejsou. Takže za nás, když se na to podívám, tak ta doba nahrává i nenahrává. To, že my jsme malej tým, tak to už je trošičku další věc. Já jsem tam dělala 2 otázky, jak jsme schopní se s tím vypořádat jako menší tým. Myslím si, že to bylo... Bo neměla jsem asi tolik nervů, protože všichni se v týmu známe a tahali jsme za jeden pro vás, takže já jsem naopak preferovala to, abych nemusela nikoho vyhazovat, takže jsme se hodně uskromnili, takže v tom bylo super, že jsme byli menší tým, startup, už jsme měli takovou tu myšlenku, máme tady prostě něco, s čím můžeme jít dál a není to prostě jenom o penězích, takže tohle je vlastně odpověď na tu jednu otázku. Ano, já tady v těchto těch menších firmách vidím velkou budoucnost právě v takových krizových momentech a ta druhá věc je tady zrovna v té recepci. Konečně hotely začaly vnímat to, že se na té recepci musí něco dít, musí se tam něco stát a že naopak to, co my děláme a dělají vlastně i podobné ostatní projekty, že jim nechceme vzít práci, ale je to jenom o tom, že jsou některé věci, které vůbec nemusí na té recepci řešit a naopak by tam měl být prostor pro něco jiného. To mě přivádí na pár rychlých otázek, když tady mluvíš o svém týmu a o tom, že jste se mohli třeba trochu líp přizpůsobit. Takže pozor, jdeme na to. Rychlé otázky. Kočka pes nebo? Kočka pes? Pes. Pes. A průměrná velikost hotelu, který se připojí, by mě zajímalo. Jestli to jde nějak vůbec vyjádřit. Je to 80 pokojů plus. Takže větší. Určitě větší. Jako za nás naši nejtypičtější klienty jsou ty větší. Průměrný uživatel aplikace, případně host, který se přes aplikaci ubytovává. Máte přehled? Nebo? Máme přehled. Mysleli jsme si, že to děláme pro mileniály. A je to 50 na 50. Máme tam opravdu od 4 věkových skupin úplně stejné zastoupení, takže mám tam 21 30, 31 40, 41 50, 50 na 60. Všichni mají úplně stejný podíl. To jo.
Na online check-inu, check-outu, nákupy služeb, všichni vlastně úplně rovnoměrně. Jak velký je váš tým, kolik lidí zaměstnáváte teďka? Kolem nás my máme vlastně tým o 10 lidech. Takže vlastně ta změna proto šla, chápu. Největší úspěch, kdybys měla vybrat? Za jakou dobu? Od začátku? Od narození, od kolébky. Ne, my jsem spíš teďka majstej a možná právě to kolem něj. Těch úspěchů jakoby průběžně bylo hodně. My jsme měli podle mě dva takové markantní momenty. Jeden, když nás Booking.com sám oslovil, abychom byli jejich preferovaný partner, co se týká právě disruptivních projektů, abychom jim pomáhali při rozvoji jednoho z jejich marketplace projektu, takže tohle byl pro nás obří moment. A druhý obří moment byl vlastně teď v covidu, kdy nás Světová zdravotnická organizace a Světová organizace cestovního ruchu označila za jako nejlepší možný produkt, který může pomoct právě v té post-covid době, pomoct hotelům a celé té turistické sekci obnovit se. K tomu se dostaneme za chvilku, já to tady mám, takže se tě na to vyptám. Ještě mám raději zkusit něco nového a zklamat se, nebo se držet svého, takové osobnější možná spíš? Asi to první, to znamená zkoušet ty nové věci a zklamávat se v nejhorším, ale jinak se člověk neposune dál. Jít za hranice nebo se držet na našem písečku? Za hranice určitě. Teď by mě zajímalo, protože uděláme zase ten můstek zpátky, jak jsi říkala, tak Světová zdravotnická organizace, Světová organizace cestovního ruchu vybrala váš projekt mezi tisícovkou projektů asi ze 110 zemí, takže velký úspěch. Zároveň já mám teda s Organizací spojených národů svoji vlastní zkušenost, byl jsem na Youth Summitu minulý rok a vím, že spousta těch věcí je hodně tak jako o slovech spíš než o činech. Takže by mě zajímalo, co vlastně v praxi pro vás tenhle ten úspěch, že jste byli vybraný, znamená. Co vám můžou jako nabídnout? Ono to bylo spíš o tom, že nás vybrali, že se to vůbec stalo. Že bylo vidět, že jsme se opravdu napasovali do všeho, co oni vytyčili, což mělo být právě přeshraniční, rychle nasaditelný, fungující s číslem a tak dále. To znamená, ten produkt náš na to byl připravený. A ta druhá věc je spíš udělej si sám. Takže proč to bylo jako dobrý vyhrát, tak jednak, že jsme to naplnili a druhá věc, bylo to i takové ocenění pro ten tým zrovna v té době, kdy to nebyla zrovna dobrá doba, kdy všechny hotely byly zavřený celosvětově. Ty čísla byly nízky, nevěděli jsme, jaká bude budoucnost, ale měli jsme takové světlo na konci tunelu, že my můžeme být to světlo na konci tunelu pro recepční, ale vlastně i pro hosty, kteří chtějí cestovatele, chtějí. Takže je to spíš o tom zviditelnění, než o tom, že byste třeba na popud toho dostali nějaký grant nebo bar nějak pomáhali. Bylo to spíš jako udělej si sám a pomož si sám. Takže ocenění pro tým, pro nás celkově to, že ten produkt je připravený na to stát se vlastně světovým lídrem, ale na druhou stranu ty zbylé věci byly jsme propojené některé vládní činitele, takže jako bylo tam plno věcí z jejich strany, ale ten zbytek jsme si opravdu museli udělat sami. A asi jsme ani nic jiného od nich nečekali, což jako je v pořádku. Potom by mě ještě zajímalo, protože jsi mluvila o tom, že máte tým 10 lidí, teďka máte za sebou tenhle ten úspěch. Když se koukneš do budoucnosti, což je v dnešní době snad těžší než kdykoliv jindy, nezávidím to věžcům televizní momentálně, ale kdyby ses měla zamyslet nad tím, jaký překážky před sebou teďka majstej má, tak co by to v tvých očích bylo? Bohužel je to druhá vlna, která přišla, zase nám zavírá hotely a zase vytváří strach v hostech cestovat. Takže opět jakoby tím, že nejsou hotely, nejsou otevřený, nemáme koho obsluhovat. Na druhou stranu musíme se zase zamyslet nad tím, jak pomoct těm hotelům se teď připravit, protože teoreticky teď mají opět možnost se připravit na to znovu otevření a na ten boom, kdy se začne znovu cestovat. Pojďme teďka trochu dál od majistej a hotelnictví a cestovního ruchu k podnikání. Ty jsi pro Forbes říkala, cituju, jednou z rad, které bych dnes dala svému mladšímu já, je začít o biznesu přemýšlet dříve. Lidé na střední škole by se mohli zamyslet nad tím, jak uvažovat jinak, když budou sledovat potřeby lidí okolo, zejména svých spolužáků, a snažit se přijít s řešením, může se z toho zrodit podnikání už při škole. Ostatně několik takových příkladů máme.
Mě by zajímalo, jaké máme takovéhle příklady. Jako lidi, kteří začali podnikat. Mm-hmm. Já si dobře pamatuju, tak třeba Honza Řežáb začal mm-hmm. velmi brzo. Už vlastně přemýšlel o tom, co a jak. Máme holky, kteří začali podnikat už na střední. Moc se mi líbí iniciativa, která je tady pro středoškoláky, která je právě nabádá, aby si založili vlastní projekt. Jmenuje se to... Soutěž a podniky? Soutěž a podniky, děkuju. Takže tohle jsou iniciativy, které motivují mladí lidi, aby začali sami něco dělat. Mám se, že to není dostatečný, že by v rámci školství, a to už třeba na základkách, nebo samozřejmě na těch středních školách, měli podporovat studenty, aby si vytvářeli třeba vlastní projekty. Aby vytvářeli týmy v rámci tříd a zamýšleli se nad nejrůznější tematikou. A může to být třeba i problematika v té škole, jak třeba vyřešit dodávky jídla, jakým způsobem řešit třeba zábavu v přestávkách. To k tomu všemu jakoby se směřuje, nemusí se z toho vytvořit rovnou firma. Ale jenom vůbec to uvažování nad zaběhlými procesy, který je možný změnit. Že to není vlastně úzus, že to není to, čím budou žít až do konce té střední. No pokud jsi říkala, že bys tohle vzkázala svýmu mladšímu já, jaký bylo tvoje mladší já, nebylo podnikatelsky zaměřený, nebo co ho možná přivedlo tebe osobně na to, že bys se do podnikání mohla vrhnout? Byl to nějaký impuls, zážitek, zkušenost, účast nějaký soutěži? Ani jedno. To byla nějaká evoluce. Toho, že jsem asi přišla i do Prahy, viděla jsem, že tady je zajímavá scéna. Začala jsem se o to zajímat, četla jsem si nejrůznější články. Určitě tomu pomohl právě Forbes, který jsem dostala na cestě možná do Brna ve student agenci, kdy jsem tam rozdávala různý časopis, který jsem najednou objevila úplně jiný svět. A líbilo se mi, co ty lidi dělají, jakým způsobem myslí. A člověk se, jak se o něco začne zajímat, tak to vlastně jde dál a dál. To bylo až na konci vejšky, takže bylo to poměrně pozdě. A potom jsem se dostala, no měla jsem štěstí, že jsem se dostala do takový mladý, zajímavý ajťácký firmy, kdy tam prostě nic nebyl problém. A to si myslím, že je důležité vědět, že nic není problém. Takže ty jsi sama začala po vejšce. Ty říkáš jako ne úplně brzo, ale vlastně mně přijde, že nikdy není pozdě na druhou stranu. Nikdy není pozdě, určitě. Když se koukneš do toho startupového prostředí, je často vnímaný dost stereotypně jako prostředí, kde jsou hlavně mladí lidi. Jak vnímáš tu diverzitu tam, ať už jako třeba ženy, muži, anebo věkově? Je to, máš pocit, rozprostřený nějak rovnoměrně, anebo jsou tam nějaký výkyvy? Asi výkyvy budou, protože ta největší cílovka startupistů je podle mě 20 až 35, možná 40. To je taková jako největší skupina těch mladých kamikadze, který prostě se nebojí švihnout se s prací, s nějakým zaběhlým místem. Asi tam není strach úplně o rodinu, nějaký finanční tok. Tak tam si myslím, že to je jako viditelný. Holky, kluci, jo, je tam asi určitě víc kluků, ale my tím, že pořádáme tu Women Startup Competition, tak za poslední 4 roky vidíme strašně jako velký vzrůstající trend. Mm-hmm. To je právě soutěž, kterou děláte, spoluorganizuješ ji za účelem trochu motivovat holky ve startupech. Určitě. Co je motivuje nejvíc? Je to jenom to, že právě, jak jsi sama říkala, se dostanou do toho prostředí, kde najednou vidějí další holky, dámy, slečny, který prostě zakládají svoje projekty, nebojí se toho? Je to ten největší přínos? Je to určitě ten jeden z těch největších přínosů, nemá to být, ale v tomhle případě jenom pro holky, má to být právě pro i věkové skupiny, takže mladší, starší, ale má to být i vlastně pro kohokoliv. To znamená, tam jsou lidi, kteří přichází třeba z korporátu, ale už mají takový zaječí úmysl, protože mají nápad a jenom neví, jak se odrazit, tak vlastně poslouchají ty zajímavé myšlenky a nápady těch ostatních. A už jenom to, že ta soutěž třeba kdy se koná každý rok, tak poslouchám vlastně příběhy, že někdo si má nějaký nápad a říká, do Women Startup Competition už udělám to a pokusím se přihlásit, takže těší. Je to samotná soutěž, je to motivace. Je to vlastně motivační point, což si myslím, že i to je hrozně fajn. A potom samozřejmě pro ty vítězný projekty je to PR,
je to určitě zviditelnění, takže příkladem Frusák nebo Snák z Pragulik, to jsou skvělý projekty a plno dalších, tam vlastně každý projekt, který tam byl, tak byly naprosto úžasný, ale bylo fajn se potom podílet na té jejich propagaci a zviditelnění. Ty jsi říkala, že se začal dělat v IT firmě, nic nebyl problém. Jako žena v biznesu, nebo jako žena, která přijde s nějakým nápadem, chce stavit tým, setkávala se s nějakýma stereotypama, nebo naopak se dá říct, že třeba, asi je to hodně subjektivní, ale že třeba na té tvý dráze před tebou žádný překážky kvůli tomu nestály, nebo se setkávala s nějakým třeba, měla si pocit trochu jiným přístupem než kluci? Já myslím, že jsem se asi nesetkala. A nebo když setkal, tak jsem to nevnímala, anebo jsem se to snažila nevnímat. Já tady ty věci asi úplně jako pouštím za hlavu, takže... Prostě jdeš dál. Prostě jdu dál a nevím vůbec o tom, že by se něco takového dělo. Co se týče příběhů třeba právě holek, který přinesou ty svoje projekty na Women Startup Competition, jsou tam nějaký takový, anebo ve výsledku to vypadá, že to prostředí tady je jako zdravý a ta vyrovnanost nějaká třeba, jak se říká, genderová, tady třeba není takový problém? Slyšela jsem pár příběhů, tak jako spíš zlehčování té situace a holčičky style a podobně, ale tak to jsou většinou velmi průbojní lidi, takže vyhrnou rukávy, nastrží lokty a odsunou tu věc dál a prostě vůbec se tím nenechají ovlivnit, takže spíš tam jsou takové jako lvice, který bojují. Jo, asi ten nejlepší přístup. A věřím, že to pomáhá, protože já hodně preferuji takovýto female role models a men role models, to znamená vyloženě typy, které motivují a lákají právě další skvělý lidi, kteří si to chtějí zkusit, protože chtějí být jako ten člověk, ale ne úplně doslova. Dokázala byste identifikovat nějakého svého role model, ať už ženu nebo muže? Tak v českých kluzích a hájích tady strašně moc inspirativních lidí. Opravdu jako velká škála. Já jsem si nedávno jsem našla svůj starý notísek, do kterého jsem si právě na začátku nějakých podnikatelských zajíčích úmyslů, protože jsem původně byla vystudovaný právník, tak jsem si psala lidi, na který jsem narazila a měla jsem tam napsanou Margaretu Křížovou, měla jsem tam napsaného Adama Kuřoka a právě Honzu Řežába. A s těma všema vlastně se teď znám osobně a musím říct, že chápu, proč jsem si je tam napsala, že tenkrát to bylo jako velmi výrazné osobnosti. Je pravda, že s hodně lidma, když se mi posunuli do té sekce role model, tak nějakým způsobem prostě přišla karma a byla jsem, mohla jsem se s nima seznámit, takže v současné chvíli jsem hodně s nima jako kamarád. Myslím si, že jsou tady lidi velmi výrazní, jako třeba Simča Kionková, která prostě září a z ní prostě srší optimismus a je vidět i to, že ona to dělá hrozně ráda. Pepa Průča, tak to je další člověk, který je úžasný, velmi skromný člověk, který ale má za sebou strašně moc věcí, které dokázal. Takže takový to pravidlo never meet your models, nebo idols, jak se říká. Always meet your models. Always. Try your best. Třeba Danu Bérovou jsem velmi obdivovala. Byla jsem u ní na přednášce a hned jsem si za ní zašla a vlastně už od druhého ročníku Women Startup Competition nám sedí v porotě. A to samý vlastně Margareta Křížová, takže mojí další takový jako Pointy Pen Čaputová, se kterou se ještě neznám, ale doufám, že ji přelákám třeba právě na Women Startup Competition. Třeba přijde ten moment. Albrightová, takže to doufám, že vlastně tohleto se potom kolem Women Startup Competition nějak zvládneme dáme natáhnout. Budeme držet palce. Díky moc. To byla Pavlína Zichová, moc děkuju. My na závěr máme u každého rozhovoru ještě jednu část, ve které bereme takový takeaway, jestli to vždycky několikrát, který naši hosté udílejí. U tebe by mě zajímalo, jestli bys dokázala dát třeba 5 rad, jak jako žena uspět v biznesu. Mm-hmm. Já nevím, jestli jako žena, ale asi jako člověk.
Mám tam určitě jedno, která mi prochází, která mě hrozně baví, tak je to Buďte zdravě, číky drzí, ale vždycky s pokorou, takže to je určitě jedna. Nezapomeňte se usmívat a vlastně všechno prožívat s nějakým pozitivismem. Neptejte nebo neříkejte, že něco nejde, ale vždycky se ptejte, jak to něco můžete prostě změnit nebo udělat jinak. Určitě je to fuck it, ship it, to znamená, ježišmarja, prostě něco tady je, no tak to nějak to odvalte, prostě udělejte to jinak a tak dále. A mám takový pocit, že ještě určitě je to taková rada, jakože můžete dosáhnout všeho, co si prostě vytyčíte, všeho. Pavlína Zichová, děkuju, díky moc. Díky Mackovi, díky za pozvání. Děkuju. A já bych se měl rozloučit taky. Děkuju, drazí diváci, já jsem se až tak zasnil tady v těch radách, že bych na vás úplně zapomněl. Děkuju moc, že jste koukali. Pokud by vás zajímaly nějaký tipy na to, jak třeba vaše podnikání převést do onlineu, nebo jak nabrat nějaké nové zkušenosti nebo tipy, můžete mrknout na Growy v Google. Odkaz najdete v popisku a na Growy v Google najdete různé lekce, tipy a tak dále. Takže můžete kouknout. Díky moc za pozornost a budu se na vás těšit zase v příštím dílu s trochu jiným hostem.